sednout. Ty testy dopadly zase hrozně. Rozdejte si to. Tak téma hodiny bude osová souměrnost. Ježišmarja, kde je zase ta křída? Bože, tady tak nic nikdy není. No, tohle nefunguje zase samozřejmě. Kdo máte službu? Tak kdo máte tu službu, sakra? Zase nikdo, že jo? Lukáši, padej pro křídu. Dělej. To mníka z kuchyňky už se nikdy nevzmu. Já ukážu, ty seš moc hodný, že si přinesl ty křídy. Tak mi hned ukáž domácí úkol, abych ti mohla dát jedničku. Enko. Enko? Jaké enko? Já jsem na něj zapomněl, na ten úkol. Ale to nevadí, Lukášku. Tak já ti dám orientační jedničku hned a tu velkou jedničku ti dám za domácí úkol zítra, až ho doneseš, jo? Tak a teď budeme děti dělat to, co máte nejradši. Budeme zkoušet. Tak, kdo chce být zkoušený? Přihlaďte se. No, výborně, ať vidím všechny ty ruce. Lukášku, není ti něco? No, mně není úplně dobře. Asi potřebuji na vzduch. Dobrý den. Jak dlouho? No, já si tu čtyřku opravím, ale teď ještě nemůžu. Počkej, o jaký čtyřce to mluvíš? Pokud vím, tak poslední čtyřku tady dostal někdo asi před 8 lety, když Daubnerovi napsal do testu, aby si ty otázky formuloval lépe. Mě zajímá, jak dlouho budeš ještě u té mikrolonky. Jo, jo, já vás pustím. Jo, díky. Moje matematika ta se školy netýká, je v ní po tvý lásce touha veliká. Suchý počty z učebnic, neříkaj mi vůbec nic. O tom jestli můžeš mít rád trochu víc. Pane profesore! Pane profesore! Pane profesore! To voláš na mě? Dneska se chováš nějak divně. Měl bys si zaběhat. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and
veselý. Tak mám tady pro vás tu zásilku, kterou jste objednal. Hoďte mi tam podpisa. Tak kde máte? Užívejte. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Tolik k teorii mikrovlnky. Samozřejmě to je jednoduché, co si budeme říkat. Ale i kolem takové bedínky je celá řada konspiračních teorií. Například, že to ničí jídlo. No tak pokud někdo bere v úvahu, že pečení kuřete, ničení kuřete, tak pak ano. Když si tam dáte hlavu, taky to asi nebude příjemné. Nebo kočku vysušit, no kdo by to dělal. Ale i k nám na Matfis přišly takové konspirační teorie, že například se dá pomocí mikrovlnky cestovat do paralelních vesmírů. Kdo by tomu věřil? To je mlíka z mikrofonu, To by
Dobře, kamera jede a zkusíme to znovu. Lol. To je ještě větší blbost než předtím, prosím vás.